Jsme energie tohoto města. Není to ještě tak dávno, co si zákazníci svého dodavatele energie vybrat víceméně nemohli. Po rozvolnění trhu na začátku 21. století ale na trhu s energiemi vyrostla nebývalá konkurence větších i menších alternativních dodavatelů. Jak v současnosti dodavatelé energií o své zákazníky bojují? Jaké strategie k tomu používají? A jak v široké nabídce poznat dodavatele férového a stabilního? I o tom v dnešním díle podcastové série Energie z Hroudy. Od mikrofonu vás zdraví Tereza Šťastná. A ve studiu agentury CLT Group už vítám také dnešní dva hosty. Petra Hlubce, našeho průvodce ve světě energetiky. Dobrý den, Petře. Dobrý den. A po jeho boku také Viktora Procházku, marketingového manažera v rámci skupiny PRE. Dobrý den i vám, Viktore. Dobrý den. Petře, já už jsem nastínila, že to není tak dávno, co dodavatelů energii na českém trhu nebylo mnoho a zákazníci si nemohli příliš vybírat. Tak prosím, vraťme se trošku do minulosti a popišme, jaká ta situace byla, řekněme, po revoluci v těch prvních letech. Někdy do roku 2002 u nás opravdu existoval monopol, to znamená, že tady byly dvě, možná tři organizace, které se staraly o dodávky energií. Od roku 2002 se pozvolna začal ten trh takzvaně otevírat, to znamená, že byl přístupný i dalším subjektům, které měly mít licenci na obchodování s elektřinou. V tom roce 2002 se to týkalo těch prvních největších odběratelů elektřiny, kteří si mohli vybrat svého dodavatele. Pak se to postupně posouvalo, ta hranice spotřeby se snižovala, takže v roce 2006 se už mohli vybrat úplně všichni odběratelé, včetně těch nejmenších, ale nejmasovějších, tedy domácností. Tím byl úplně otevřený ten trh s elektřinou, to konkurenční prostředí bylo nastavené, ale ještě neběželo úplně naplno, protože přece jenom ty alternativní dodavatele, tak jak je známe dnes, v té době vznikaly, pozvolna se to učili, zakládali a řekl bych, že takový opravdu tlak konkurence na trhu začal někdy kolem roku 2009 a 2010. Jak se trh proměnil co do oslovování zákazníků, strategií, jak zákazníky přilákat, přetáhnout? Ano, těm tradičním dodavatelům, kteří měli předtím to monopolní postavení, bylo jasné, že budou ztrácet, protože žádní další zákazníci, kteří by neměli elektřinu v republice, nebyli, čili ti noví, pokud chtěli existovat, museli mít zákazníky a museli je tedy sebrat těmto stabilním původním dodavatelům. No a zvolili proto úplně netradiční metody, které jsme do té doby neznali, včetně třeba tolik diskutovaného podomního prodeje, včetně oslovování zákazníků pomocí telefonu, různých letákových akcí. Vím, že se dělaly akce i na ulicích a podobně. A musím říct, že v té době to mělo docela příznivou odezvu u té veřejnosti, protože ti zákazníci získávali nižší cenu, ti alternativní dodavatelé přicházeli s nižší nabídkou, protože neměli ty velké budovy, neměli ty obchodní centra a podobně. Poměrně, řekněme, zjednodušili formu obsluhy zákazníka. Všechno se vyřizovalo jenom po telefonu nebo e-mailem a to jim umožňovalo mít jakoby nižší cenu. O nic jiného se nestarali, než jenom koupě prodej. Nic víc. Někde nakoupili elektřinu a prodali. No a nejenom ta zákaznická veřejnost, podstatná část to docela kvitovala, ale i novinářská obec, jak si fandila tomu novému trendu a poměrně velmi rychle se to rozvíjelo. Vy jste v té době už u pražské energetiky byl, jestli se nepletu, takže tuto dobu jste zažil. Jak na ní reagovala přímo pražská energetika a potažmo také energetický regulační úřad? Protože přece jenom mluvil jste třeba i o nekalých praktikách. To je pravda, my jsme se s tím samozřejmě setkávali prostřednictvím našich zákazníků, kteří někdy k nám přišli a říkali, on mě třeba nasliboval významně levnější cenu a podobně, ale na druhou stranu, abych ji mohl mít, tak si zároveň ten obchodní prodejce řekl o takzvaný aktivační poplatek. A já jsem musel zaplatit 500 korun, aby to vůbec začalo celý v tom jejich systému fungovat a ta úspora rázem se vynulovala.
byly tam i jiné, a opravdu, jak jste řekla, i nekalé praktiky, kdy prostě ty obchodní zástupci těch různých společností se třeba vydávali za naše zástupce, nebo chodili s úplně smyšlenými báchorkami o tom, že pražskou energetiku vlastní německá společnost, ale oni nabízají tu českou energii a že tedy by si měli koupit ti zákazníci tu naší českou, hráli na tu vlasteneckou strunu. My třeba i když pořádáme různé výstavy a veletrhy, tak jak to bývá na tom stánku, máme nějaké propagační předměty, propisovačku, igelitku. Ten obchodní zástupce tam přišel, takhle si to vzal jako normální návštěvník veletrhu a pak pro zvýšení důvěryhodnosti zvonil u těch zákazníků a s tou igelitkou významně mával a s tou tuškou od pražské energetiky, že on jde přece od Prahy jenom přepodepsat smlouvu. A hele, ten zákazník najednou byl zákazníkem někoho jiného. Někteří se s tím nesmířili, žádali nás o to, abychom jim pomohli, abychom je vrátili zpátky. Někteří tam byli dlouhá léta, byli třeba spokojeni u některých těch dodavatelů. Je to různé. My jsme byli poměrně defenzivní, my jsme reagovali až na tyhle ty, řekněme, útoky, na tyhle ty věci spíš vysvětlováním a varováním, že prostě stabilní a solidní dodavatel je tady jeden a ten nedělá nákup v hodnotě třeba 20 tisíc, protože ten objem elektřiny na ty dva roky, kdy se tehdy takhle prodával, tolik tehdy stál, se přece neděje u dveří bytu někde v přítmí chodby. To prostě není fér, to se má dít v nějaké jiné prostor, v nějakém jiné příležitosti. Když jste narazili na tyto neúplně férové alternativní dodavatele energií, řešili jste to třeba právě i s energetickým regulačním úřadem? Ano, ale tehdejší osazení energetického regulačního úřadu ty stížnosti evidovalo, ale přece jenom pořád tady byla taková ta snaha tu konkurenci neomezovat a podpořit jí. Takže ano, byla vedena některá řízení s některými těmi alternativními dodavateli, kteří se provinili proti té etice a byli odsouzeni. Oni se o to snažili distancovat. Oni říkali, to mi ne, to dělá ta zprostředkovatelská firma, která nám půjčuje ty obchodníky, kteří chodí po těch bytech a tak dále. Tisíc výmluv, popírali to, jak se dalo, snažili se zachránit si jakousi dobrou pověst, ale dostali jsme za pravdu. Ještě jednu věc jsme udělali, ale na druhou stranu, abychom taky si ověřili tyhle ty věci, jak to vlastně funguje, jak ten alternativní dodavatel působí, tak jsme řekli, dobře, založíme dceřinou společnost, která se bude chovat podobně, ne stejně, ne, že by tedy využívala ty nekalé praktiky, ale bude to ta velmi jednoduchá, velmi přímá, vstřícná, easy společnost, která nebude mít obchodní kanceláře, která bude řešit věci online, která bude mít zjednodušenou fakturu, zjednodušenou nabídku a zkusí se nějakým způsobem prosadit na tom trhu. Tak vznikla naše dceřiná společnost Yellow Energy, která působí především mimo hlavní město Prahu. A Viktor Procházka byl u toho a hodně s tím obchodem pomáhal, tak už by k tomu mohl říct, jak to běželo. Tak Viktor Procházka na úvod určitě společnost Yellow také blíže představí, protože přece jenom jedná se o menšího alternativního dodavatele energií. Přesně tak a děkuji. Já ještě doplním to, co říkal Petr, že ono to vlastně fungovalo. Ten trh skutečně tolik nebyl svázaný, protože v té době ty ceny oproti dnešku byly extrémně nízko. A ten důvod byl jednoduchý oproti jiným, řekněme, komoditám nebo produktům. Bylo to daný hlavně dvěma faktory, bych řekl. Jeden, že na celosvětovýho hlediska trh energetiky je liberalizovaný strašně krátkou dobu oproti jiným odvětvím. To znamená, že nikdo ještě přesně v tu chvíli nedokázal říct, jak ty křivky a ty etapy jdou. A druhak v roce 2012, když jsme se v rámci skupiny už rozhodli, že založíme Yellow Energy tenkrát, tak byly vlastně roky 2010 a 2011 rekordní v počtu změn dodavatele. To znamená, že ten liberalizovaný trh neustále rostl a často lidi překvapí, že už v té době bylo na trhu aktivních 60 značek, které prodávaly elektřinu a plyn. A vlastně to pokračovalo dál, až řekl bych, že to kulminovalo někdy minulý rok, kdy těch značek bylo zhruba 100. A jestliže Petr komentoval, že trh v České republice se plně liberalizoval v roce 2006, tak u našich sousedů v Německu byl plně liberalizovaný v roce 1999. A ten rozdíl těch 7 let byl skutečně extrémní rozdíl v tom, co se na tom trhu děje. A my jsme měli možnost jednat s německou společností Yellow Strom, která je jeden z předních alternativních poskytovatelů energií v Německu. Dokonce byla první v tom roce 1999, kdy začínala, dneska má okolo milionu zákazníků a je známá na úrovni
značek, jako je třeba Lufthansa. A nám se podařilo dojednat, že v rámci skupiny Pre vlastníme licenci na užívání značky Yellow, dneska už, na území České republiky. Ta značka pro nás měla jeden obrovský význam marketingově. Ona je úplně jiná. A skutečně bych řekl, že do té doby, když jsme se podívali na ty značky, které na trhu byly, tak všichni se snažili o to stejné napodobovat to, jak vypadá velká značka. Podobné barvy, podobně se tvářit a skutečně nepřinášeli ale ani do toho servisu nic novýho, nic jiného. My jsme se často potkávali s tím, když jsme ten koncept vysvětlovali, že říkali v té době se podobně spouštěla v bankovnictví Airbank. Aha, vy chcete být taková Airbank v energetice. Takže tohle to byl skutečně nový prvek a Yellow to dokázalo přinést v Německu na trh a to byl ten hlavní důvod, proč jsme o tu značku tolik stáli. A z velké části se nám to podařilo do České republiky přinést. My jsme s Yellow byli třeba první, kdo dokázali udělat obchodní podmínky na jednu stránku čitelným písmem. Dokázali jsme udělat smlouvu na jednu stránku, což v té době nebylo zvykem. Měli jsme dlouho fakturu na jednu stránku a pořád to je nějaký standard, což byla jedna z těch klíčových věcí, které jsme se snažili přinést a podařilo se. Jinými slovy, jste chtěli jít zákazníkům vstříc třeba i tím, aby to vyřizování pro ně bylo jednodušší, srozumitelnější. Je to přesně tak a skoro řeknu, že jsme tam strašně narazili, protože některé věci jsme na začátku zjednodušili tak, že vlastně působily nedůvěryhodně. Možná český trh na ně nebyl ještě připravený v té době. Absolutně ne, vlastně až teď po 10 letech bytí, protože Yellow shodou okolností letos slaví 10letý výročí, tak teprve teď to vidíme, že se to začíná dostávat do nějakého běžného standardu a že třeba konkurence to využívá. Přehodím ještě jednu perličku, když jsme dělali průzkumy před spuštěním Yellow, který se hodně týkaly právě důvěryhodnosti, tak nám nesmírně vysoce vycházelo, že spojení právě s německým vlastníkem značky je extrémně důvěryhodná věc. Německá kvalita, spolehlivost a tak dále. Takže když jsme měli úplně úvodní kampaň, měli jsme subslogan Yellow Energy Powered by Yellowstrom, to nám vyšlo z těch průzkumů úplně nejlíp. A byla to hned první věc, kterou proti nám zneužili různí ostatní obchodníci, protože říkali, vidíte, to není česká firma, oni všechny ty peníze, co vám berou, tak posílají do Německa. Takže občas musí člověk i dávat pozor a ne vždycky to odhadnete, co zákazník vnímá a deklaruje, jak se potom chová reálně. Ale právě ty dobré zkušenosti z Německa, to, že tam společnost Yellow působí a měla poměrně velký počet odběratelů, také svědčí o tom, že ne každý alternativní dodavatel energie musí být v uvozovkách šmejt nebo se chovat neférově ke svým zákazníkům. Tohle to už je skutečně ryze nějaká marketingová pozice, kterou my jsme si od začátku dali a má to právě i německá Yellow. Je nějaký vztah k zákazníkovi, transparentnost, jednoduchost. Taky ten trh a dění posledního roku minimálně ukazujou, ale vlastně je historie pražské energetiky, že skutečně to je běh na dlouhou trať, není to na rok, na dva, že někde v zahraničí vyrobíme levně kolekci oděvů, který prodáme po internetu. Ten vztah se zákazníky se buduje. 85% všech odběrných míst vždycky v České republice dodávalo jim zhruba někde mezi 5 a 8 značkami, podle toho, jaká ta situace byla. Jestliže si vzpomeneme, že jsme na trh vstupovali s Yellow, když bylo nějakých 65 aktivních značek, tak ten trh je skutečně extrémně fragmentovaný na tom konci a tam i Yellow dokázalo během těch 10 let se 60 tisíci zákazníky vlastně jsme považovaný za středně velkou společnost a je to jednoznačně úspěch, protože za tu dobu spousta společností zaniklo a tu značku dokážeme udržovat v nějakým efektivním a ekonomickém módu i s povědomím o té značce, to, jak je známá v České republice v nějakých top 10 nejznámějších značkách. Posloucháte podcastovou sérii Energie z Hroudy. Viktore, vy jste zmínil, že v současnosti máte 60 tisíc zákazníků. Jak společnost, která vstupuje na trh, je nová pro ten trh? Jak získává své zákazníky? Jakými způsoby, strategiemi, cestami oslovuje? Musí pořád zkoušet. Komentoval jsem, že 2010-2011 byly nejsilnější
roky a 2012 byl první rok, který zaznamenal největší propad od liberalizace. To znamená, že my jsme si vybrali nechtěně téměř nejhorší chvíli, s kterou uvádět novou značku. Na druhou stranu, tam skutečně jsme museli rychle zkoušet a přizpůsobovat taktiku a v tom byla výhoda, že jsme na to použili novou značku, ke který jsme se chovali i v rámci skupiny jako ke startupu, se všem dobrým i zlým. My jsme dokázali tenkrát poměrně dobře a řekl bych nejlíp z konkurence navázat na nějaký spolupráce, informování s relativně úplně novým prodejním segmentem, který teprve vznikal, a to byly internetoví srovnávače, který byly jedny z prvních jako silných partnerů, s kterými jsme spolupracovali. Samozřejmě máme vlastní call centrum, který získává zákazníky. V dnešní době máme i vlastní to, co nazýváme podobným prodejem, kde přesně ten hlavní důvod je kvůli tomu, abychom měli jednotlivý poradce, když to řeknu škaredě, víc pod kontrolou, aby skutečně splňovali nějaký standardy jelo, který máme, jak přistupovat k těm zákazníkům. A na druhé straně my máme daleko větší transparentnost nad tím, co se dostává k nám do firmy, jak případně řešit stížnosti. Takže skutečně alternativní dodavatel, a v dnešní době nejenom alternativní, musí využívat celou plejádu kanálů, který je možný získat. Mezitím neuvěřitelné množství pilotů, kdy jsme zkoušeli s prodejcema elektroniky dělat partnerství s bankami, pojišťovnami, dokonce dopravní podniky regionální, tam byly těch pilotů a testovacích trhů, který jsme dávali dohromady, bylo za těch 10 let rozhodně víc než na prstech dvou rukou. Viktor Procházka, marketingový manažer v rámci skupiny Pre, a také Petr Holubec jsou hosty dnešního dílu podcastové série Energie z Roudy. My jsme se s Petrem Holubcem tady několikrát bavili na téma alternativní dodavatelé, samozřejmě, co se dělo na konci minulého roku a na začátku roku letošního, že část z těch alternativních dodavatelů a jeden z těch největších Bohemia Energy. Viktore, co vás odlišuje od těch alternativních dodavatelů, kteří to neustáli, zkrachovali? V čem byste jiní, že jste tu dobu přečkali a že vám zákazníci dál důvěřují? Elektřinu obecně i plyn nakupujeme poměrně dlouho dopředu. Část těch dodavatelů skončila určitě kvůli tomu, že neměli nakoupenou elektřinu, slíbili, co nemohli dodat, nebylo to, jak udělat. Myslím si, že to, co nás, a v tomhle paradoxně si myslím, že jsme úplně stejní v rámci skupiny Pre, obě značky, je míra rizika, kterou přijímáme a co jsme ochotní dát na zákazníky. Protože samozřejmě čím víc riskujete, a to byl případ těch dodavatelů, kteří skončili, tím víc můžete získat, ale jako v určitou chvíli ztratíte. A to, co se stalo minulý rok a na začátku tohoto roku, to přesně ukázalo, že nepřiměřený riziko přineslo skutečně velikou ztrátu. To znamená, že je to ta odpovědnost v tom nákupu a řekl bych odpovědnost vůči zákazníkovi. A to si myslím, že skutečně dokážeme nabídnout a každý jinému zákazníkovi. Proto ty značky máme dvě. Posloucháte podcastovou sérii Energie z Hroudy. Petře, vy jste zmínil, že jste společnost Jelo přibrali do skupiny Pre také proto, abyste si zjistili nebo ověřili, jak alternativní dodavatelé fungují. Co jste se za ty roky tedy i díky té spolupráci naučili, nebo co bylo tím přínosem? Já si myslím, že ten výsledek třeba potvrdil už zmíněný pád Bohemia Energy a ty 10 000 a 100 000 zákazníků, kteří spadli do režimu dodavatele poslední instance. My jsme jich v Praze měli 64 000 najednou, které jsme dokázali obsloužit, a samozřejmě oni přecházeli potom na běžné standardní smlouvy a produkty. A nebo si vybírali jiného dodavatele, což také mnozí udělali. Ale díky zase známosti a znalosti se společností Jelo, řada zákazníků, kterých se tento pád týkal mimo Prahu, v regionech České republiky, nešli, i když byli automaticky u ČEZu nebo u E.ONu, jako u dodavatelů poslední instance, tak tam taky nezůstali, taky si hledali jiného dodavatele. A mnozí z nich právě si vybrali a zvolili si Jelo jako společnost, protože byli zvyklí na ten alternativní způsob a tak dále. Čili to je ten praktický výsledek. Takže my jsme nakonec byli jako skupina Pre, to znamená Pre i Jelo, vysoce v kladných číslech. Takže z těch 64 000 zákazníků, kteří s nám
přišli, byť někteří si pak vybrali někoho jiného, tak my jich nakonec máme mnohem víc, máme jich přes 80 tisíc, jsme jich snad získali na elektřině i na plynu dohromady. Takže to je ten konkrétní výsledek, že ta důvěra těch zákazníků a ta znalost té značky přivedla ty zákazníky k alternativní společnosti, ale k takové, o které si myslí, že je nenechá na holičkách v momentě, kdyby přišlo k nějakému dalšímu takovému kolapsu. A co se týče třeba způsobu komunikace se zákazníky, mluvili jsme tady o nějakém zjednodušování faktur, smluv. Je tam něco, co jste třeba od společnosti Yellow převzali, nebo kde jste se inspirovali? Samozřejmě, že jsou tam takové dílčí prvky. Na druhou stranu už tady i Viktor řekl, že ta Praha je přece jenom trošičku konzervativní. Proto my v Praze držíme pořád obchodní centra, protože přejet z jednoho konce Prahy na druhý není takový problém a během dne snadno navštívit pobočku a vyřídit si ty svoje záležitosti osobně u té přepážky. To je pořád docela převažující moment u těch našich zákazníků. Na druhou stranu jsme si řekli, že budeme bojovat o ty zákazníky a pomáhat si, a konec konců samozřejmě Yellow to dělá taky, i rozšířením energetických služeb. Činnosti, které jsou svázané s tou elektřinou. Takže my dneska jako pré nabízíme klimatizace a elektřinu. Fotovoltaické panely a elektřinu. Tepelná čerpadla a elektřinu. Nebo obyčejně elektřinu a třeba služby elektroinstalačních prací, když byste měla třeba doma nějaký problém s elektřinou. A podobně Yellow třeba nabízí fotovoltaiky a takzvanou férovou baterii, tedy možnost ukládat si přebytky elektřiny na dobu, kdy moje fotovoltaická elektrárna nebude zrovna kvůli klimatickým podmínkám vyrábět a tak dále. Vzájemně si ty zkušenosti dáváme, předáváme a vzájemně se je snažíme využít. Tam je spousta drobných benefitů, který vlastně tím, že je dokážeme se značkou Yellow vyzkoušet, tak to, co má smysl, může převzít. Příklad jsem zmiňoval třeba, když jsme zkoušeli spolupráci s prodejcem elektroniky. A nebyli jsme jediní, zkoušeli to před náma i po nás i někteří velcí hráči. To, že jsme to dokázali vyzkoušet v malém, vidět, co to dělá, jestli to má smysl využít, tak vlastně ta úspora, kterou my uděláme, že jsme tohle nedělali se značkou Pražská energetika, je obrovská spousta drobných, nejenom systémových, ale i úspor a v tom obsloužení benefitů, který ten zákazník na první pohled nevidí, ale my je dokážeme na rozdíl od jiných přenášet a to stejný platí zpátky, protože ta výměna know-how, která je od Pražské energetiky, která je 125 let, tak i díky tomu my dokážeme dělat třeba v rámci tradingu právě ten nákup tak, abychom nenechali zákazníky se značkou Yellow na holičkách. Petře, pojďme se na chvíli ještě zastavit u rozšíření té nabídky produktové, o rozšíření nabídky služeb. Je to něco, čím Pražská energetika reagovala právě i na tu zvyšující se konkurenceschopnost? Jinými slovy, už nestačilo prodávat, řeknu v uvozovkách, tu obyčejnou elektřinu, ale bylo potřeba k ní dát ještě něco navíc. Ano, přesně tak. To byl náš přechod, řekněme, do jakési ofenzivy vůči zákazníkům. To znamená nejenom se bránit těm atakům alternativců, které mnohdy byly vedeny nefér, ale jít do toho s nějakou domou, dobrou nabídkou, s něčím, co by toho zákazníka mohlo konec konců přesvědčit. Ona, ta elektřina, je vlastně jenom jedna. A rozhodovala jenom ta cena. Ale my jsme říkali, no jo, ale co když se dostanete do problému? Tak my vám pomůžeme. A ten alternativec už potom bohužel ne. Ten už nemá to technické zázemí, nemá ty lidi a tak dále. Proto je levnější. Zjednodušeně řečeno, Pražská energetika jako skupina a podobně je prostě obchodní dům s elektřinou. Někteří ostatní alternativní jsou tržnice. A teď si vemte, když se někde přehrabujete v koši a snažíte se najít aspoň dvě stejné pantofle, stejné velikosti a stejné barvy, anebo jste v obchodním domě, kde si v klidu všechno vyzkoušíte a v tom lepším vám třeba ještě nabídnou kafe, než vyřídíte tu svoji zakázku a podobně. Takže to je asi takové to srovnání. Tohle to všechno platilo v té době, kdy pořád byla ta cena elektřiny relativně prostě nízká, kdy ta konkurence byla obrovská, ten tlak byl veliký. A dalo se to portfolio té nabídky těch služeb rozšiřovat a podobně. No jo, ale pak přišel podzim loňského roku, prudký nárůst ceny,
krach těch společností. A i my jsme měli, samozřejmě to nemůžu se tvářit, že jsme to přešli jen tak lážo plážo, ale i jsme měli co dělat, tak jsme to honem museli všechno tohleto stahnout, trošku ubrat, abychom udrželi alespoň to základní a relativně rozumné ceny pro zákazníky, zejména pro ty, kteří je měli nasmlouvané dlouhodobě, z doby, kdy jsme my nakoupili levně, oni měli nízké ceny a ta cena mezi tím nastoupila prudce nahoru, tak se to muselo hodně stáhnout. My jsme na přelomu roku měli snad jenom jeden jediný tarif na elektřinu, abychom to vůbec dali nějakým způsobem dohromady. Zároveň jsme se museli postarat o těch více než 60 tisíc zákazníků, kteří nám ze dne na den, z noci na noc, zazvonili u dveří, obrazně řečeno, a potřebovali elektřinu, protože ze zákona jsme byli povinni jim ji dodat, těm, kterým zkrachoval ten jejich alternativní dodavatel. To byla další obrovská starost navíc. A postupně ty zákazníky zpracovat, převést je na běžné smlouvy a tak dále, a tak dále. Naštěstí teď už jsme v době, kdy sice ano, za vysokých cen, ale přece jenom nám už to umožňuje zase trošičku nabízet a dávat tomu zákazníkovi to, na co byl zvyklý, volbu, aby si vybral tarif, který se mu hodí. Takže do toho se postupně vracíme a já věřím, že se to podaří zase rozvinout, byť to nebude nikdy už na tak nízké úrovni za tu základní cenu té elektřiny, jako tomu bylo před rokem 2021. Posloucháte podcastovou sérii Energie z hroudy. Petře, Viktore, jaké jsou v současnosti cesty a způsoby, jak si zákazníky udržet? Solidní jednání, férový přístup, nabídka a dostatečné vysvětlování současného stavu. Na druhou stranu nevím, jestli je veřejnost ochotná, nebo kam až je ochotná to poslouchat, protože ta situace tristní všude kolem. Oni to nejsou jenom ceny energie, jsou to ceny potravin, ceny bydlení, samozřejmě benzinový čerpadla a tak dále a tak dále. Takže je to nepříjemný, je to špatná situace, která je obecně. Elektřina je jenom jeden velký významný výsek v tom. Já s tím souhlasím, ten trh se extrémně zpomalil celkově i v těch změnách, takže nikdo nedokáže předvídat, co se v nejbližších měsících bude dít, což se samozřejmě jak na velkou obchodním trhu odráží, tak i řekněme na odvaze zákazníků v tuhle chvíli měnit dodavatele. Ono to zase přebolí, doufujeme, že ta doba bude co nejkratší, snad. V čem to má výhodu, jestli to tak člověk může říct, že většinou tyhle ty situace, a to je ta zkušenost s Jelem, kterou jsem komentoval, tak všechny nutí, ať chtějí nebo nechtějí, vlastně inovovat a hledat nové cesty. A tohle si myslím, že je nadějný i pro zákazníky. To, co můžou ty zákazníci začít dělat sami, nejenom ti zákazníci, ale my všichni, to je začít skutečně šetřit energii. To je nejlepší rada, dokážeme to všichni. Teď se můžeme skutečně ukázat, stáhnout si topení o 2 stupně doma. Nikomu to neublíží. To je drobný příklad a myslím si, že tam je budoucnost světla. Možná ještě jeden prvek zmíním. On se pročistí trh. A z těch zmíněných 100 značek, 100 firm, který se snaží obchodovat s elektřinou, to opravdu vzdávají. Některé ty malé, ani o nich už se nemluví pořádně a tak dále. A takoví ti, kteří to zkoušeli i třeba s těma nečasto fair taktikama a s tím vším, tak ti toho nechají a opravdu se vyčistí trošku ten trh a trošku jako se to spraví. Ona ostatně situace donutila i stát a potažmo energetický regulační úřad, aby se začal těmi aktivitami jednotlivých společností zabývat. Určitě on se chystá i nový zákon energetický. Energetický regulační úřad tam intenzivně pracuje. Pokud by, nedej Bůh, došlo někdy zase k pádu nějakého velkého dodavatele, tak taková třeba ta půlroční doba na to, kdy měl zákazník čas najít si nového dodavatele, přejít na obchodní smlouvu a podobně, se zkrátí na 3 měsíce. Což je samozřejmě tlak na ty lidi, aby se trošku o sebe starali. Petře, tím bychom asi dnešní téma si myslím mohli uzavřít a před námi je poslední závěrečný 12. díl naší podcastové série. Tak nalákejte posluchače, na co se v něm budou moc těšit. Protože se sejdeme za měsíc a to bude měsíc, kdy 1. září si naše firma připomene o něch už zmiňovaných 125 let existence našeho předchůdce elektrických podniků Královského hlavního města Prahy. Tak bychom se mohli pobavit o tom výročí, o tom, co k tomu děláme, jaká ta historie byla a jak si představujeme naši nejbližší budoucnost, nejbližší třeba za dalších 125 let.
Zve k poslechu Petr Holubec, který byl hostem dnešního dílu podcastové série Energie z Hroudy společně s Viktorem Procházkou. Pánové, děkuji moc, že jste dorazili k nám do studia agentury CLT Group. Děkuji moc za váš čas a za zajímavé povídání. A naslyšenou. Naslyšenou. Díky, Terezo, naslyšenou.